Strana 29, cvičení 2. Přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si to. V továrně na výrobu náhradních dílů pracuje 626 zaměstnanců a v továrně na výrobu oděvu pracuje o 400 zaměstnanců méně. Tak to si uděláme takový krátký zápis. Jsou tady dvě továrny. Jedna je na náhradní díly, tak já to zkrátím N jako náhradní, D jako díly, a tam je 626 zaměstnanců. A v továrně na ty oděvy, takže O jako oděvy, pracuje O 400 zaměstnanců méně. Méně, no a. Je to než na ty náhradní díly. Tak pravý tečko, kde pak ho máme, tady nám poskočilo, dáme si ho sem, potrhneme. No a podíváme se na úlohu A. Kolik zaměstnanců pracuje v továrně na výrobu oděvů? Tak je to o 400 méně než na náhradní díly, čili o méně znamená odčítat 626 minus 400 odčítáme stovky, rovná se, a vy už mě to diktujete, 226. Takže v továrně na náhr i na oděvy pracuje 226 zaměstnanců. Podíváme se, já si myslím, že jsme se nespletli. nespletli. Tak, teďka jedeme na B, ještě si to tady připíšeme, 200 26. Kolik zaměstnanců by zůstalo v jednotlivých továrnách, kdyby každá z nich propustila 200 zaměstnanců? No, tak to se té továrně moc nedaří, když propustí. Co to znamená propustit? No, je jich tam méně, takže já to zase vyřeším takovou tabulkou. Tady bude B. A je to propustili, čili minus 200. Takže porovnáme to tady továrna měla 626, propustili 200, minus 200 rovná se 400, 26 a, no tady toho moc nezbude, 226, minus 200, no tak tam by bylo jenom 26 zaměstnanců, co by tam dělali. No dobře, podíváme se, ano, no a teď ještě C. Kolik zaměstnanců by pracovalo v jednotlivých továrnách, kdyby každá z nich najala dalších 200 zaměstnanců? Tak to je lepší zpráva, takže zase doplníme tabulku. Najala, to znamená nastoupili by tam do práce a budeme to porovnávat s tím úvodním. Takže 626 přijmou ještě 200. Takže to je 826, to je daleko lepší počet. No a tady máme v oděvech 226 plus těch 200, tak to je 426. Myslím si, že jsme se nespletli. Určitě ne. Posuneme. Výborně. Tak, další úkoly. No, zkuste si zahrát na továrníky. Mějte továrnu. Řekněte si, kolik tam má zaměstnanců, nebo druhou továrnu, o kolik má více, o kolik má méně. Přijměte, propustěte. Záleží jenom na vás. Může to být docela zajímavé.